Vážení obyvatelé České a Slovenské republiky, my jsme Anonymous. Slovenská vláda vydala vyhlásení, že včerajší nepodpísané ACTA bylo zapříčiněné čisto interními komplikáciami a podpísané zmluvy na její programy. Ministerstvo hospodářstva Slovenské republiky už připravuje potřebné papíry a budoucí týždeň má naplánovanou poradu. Po poradě bude nasledovat předložení zmluvy na schválení vlády Slovenské republiky, čo by v případě úspěchu znamenalo přistoupení Slovenska k této zmluvě. Anonymous ostro nesouhlasí s touto zmluvou, která má zotročit internet a jeho běžných uživatelů, a proto se dňa 28.1.2012 od 18.00 bude konat protest. Anonymous odstaví stránky ekonomy.gov.sk a vlada.gov.sk. Ak nesouhlasíte s ratifikací ACTA, podporte tento protest, informujte o něm svojich známých a priateľov a postavte se spolu s nami na odpor voči zotročovaniu slobodných občanov a uživatelov internetu. My jsme Anonymous, jsme Légia, nezabúdame, neodpúštame, očakávajte nás.